Zdravím vás! Týdeň od 18. do 24. mája donáša obrovský astrologický potenciál. Události sa môžu začať pohybovať velice rychle a hodně ľudí môže během pár dní získat odpovědi, na které čekalo dlouhé měsíce. Mars vstupuje do Býka a začne nás vést k větší stabilitě, jistotě a praktickým krokom. Aj Venuša v Rakovi otevře silné témy domova, emócií a bezpečia. Okolo 22. mája môžeme zažiť nejaké prekvapení, nejakú informáciu, ktorá bude opravdu zajímavá. A od 24. mája zažijeme větší napětí. Hodně lidí může pocítit silnější emócie, potřebu něco změnit, alebo si konečně priznat, co už dlouhodobo nefunguje. Bude hodně důležité nerobit unáhlené rozhodnutia a naslúchať svojej intuícii. A jak to môže vypadat pro jednotlivé znamenia? Informácie o časoch najdete v popisku videa. Barani, tento týdeň môže donést důležité rozhodnutí o vašej budúcnosti. Ide vám velice silná energia. Něco, co bylo dlouho nejasné, sa začne konečne vyjasňovať. Konec týdňa vás môže donutit jednat ináč než do včilku. A právě díky tomu sa môžete oslobodit od starého stresu. A co vám na to říkají karty a runy? Vypadá to, že budete řešit hlavně vztahy. To ukazuje aj naše záhorácké orákulum. Vypadla karta láska. A na spodku balíčka je transformácia. Ano, žolíkové karty ukazují na aktuální problém. Ale šestka piková to je posun dopredu. Vnútorní růst. Tá dáma piková naznačuje, že za tým problémem mohla být nějaká žena, nemoc čestná. Ale runy jsou úžasné. Budoucnost vidí velice pozitivně. Máte nejvyšší ochranu a též člověka, který vás bude moc milovat. Baránci, přejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všechny vaše lajky, odběry a komentáře. Dovidenia. Býci, vám ide hodně důležité období. Mars vstupuje do vašeho znamenia a donese vám víc sily, odvahy a potřebu prevzít kontrolu nad vlastním životem. Konec týdňa môže donést zásadní rozhodnutí. A co vám na to povídali karty a runy? No, je tam hodně sedmiček. To jsou nejistoty, nedůvěra a nutnost trpezlivosti. Ta pětka srdcová opravdu může ukazovat na nějakou kulišárnu ve vztahu. Ze strany toho druhého. A nemusí to být milostný vztah, může jít o jakýkoľvek vztah. To ukazuje tá sedmička krížová alebo sedmička kárová, sedmička piková, teda môže to byť cokoľvek. Ale aj keď to včilo možno nebude rúžové, všetko sa dá prekonat. Ano, presne jak ukázalo naše záhorácké orákulum. Je to skúška, ale vy si musíte udržať nádej, že všetko nakonec dobre dopadne. A to vám potvrdili aj runy. Ty sú opravdu krásné. Čeká vás štěstí a radost. Na konci je sovulo, to je slunko. Teda po období temnoty dojde krásné světlo do vašich životů. Býčci, přejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všechny vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Blíženci, Merkur aj slunko vstupujú do vašeho znamenia a spustia veľké a rýchlé změny. Dojdú nové informácie, osudová komunikácia a chvíľa, která může změnit další směr vašeho života. Uran už u vás je, teda o nečekané věci nebude núdza. A co vám na to říkají karty a runy? Zajímavé. Zatím všechny výklady ukazují jednu věc. Něco bude tento týden vypadat horší, jak to ve skutečnosti je a jak to bude. U vás takisto. Karty říkají o úspěchu na dosah, ale je tam hned za tým nějaká prekážka. Na pomoc vám dojde vaša vlastná intuícia. Tá vás dovede k cílu. A tým je v tomto prípade hojnosť. To vidíme aj v našem záhoráckém orákulu. A runy to jednoznačne potvrďujú. Je tam vunio, to je štěstí, berkana, plodnost a nakonec ingus, to je nový úžasný začátek. Blíženci, přejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všechny vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Radci,
Venuša vstupuje do vašeho znamenia a otevírá krajší období pro lásku, vztahy a emócie. Koncem týdňa môžete pocítiť nejaké prechodné napätí ve vztahoch, ale možno sa tak ukáže, kto ve vašem živote je opravdu úprimný a kto ne. A co vám na to povedali karty a runy? Ano, vidím tam konec jednej náročnej situácie. Bylo toho na vás moc. Môžete byť unavený a pretížený. Ale vidím tam na konci 2 jamků. Idú vám na pomoc. Dojdú pozitivní správy alebo člověk, který vám donese větší jasnost a úlevu. A to, co ešte nedávno pôsobilo bezvýchodne, sa môže začať prekvapivo rýchle posúvať dobrým směrem k radosti a pohode. Presne tak to vidia aj runy a naše záhorácké orákulum. Račci, prejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáre. Dovidenia. Levi, vy môžete v průběhu tohoto týdňa pocítiť silnú potrebu změniť směr alebo urobiť nejaké dôležité rozhodnutí. Pravdepodobne sa to bude týkať práce, osobní slobody a budúcnosti všeobecne. Možno něco opravdu změníte a právě to vás nasměruje k větší slobodě. A co vám na to říkají karty a runy? Vidím tu opravdu hned na úvod osudovú změnu. Dojde po důležitém uvědomění a potřebě zastavit se u toho, co už nefungovalo. Doslova vám to bralo pocit lehkosti a slobody, jak to potvrdilo aj naše záhorácké orákulum. Potrebujete sa opäť dostať do rovnováhy a pohody. To vám ukazujú aj runy, že po náročném období zmien dojde štěstí a radosť. Na konci je totiž Vunio, top pozitivní runa. Levíčci, prejeme vám krásny týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Pani, vám ide velice důležité období, které vás dovede k jinému pohledu na svůj život. Možno zažijete díky nějakej novej informácii velice silné uvědomění a změnu pohledu na určitou situáciu. Něco sa môže definitívne uzavrieť, aby sa otevřel nový životní směr, který pro vás bude mnohem zmysluplnější. A co vám na to říkají karty a runy? Vám sa môže tento týdeň otevřít citlivější téma emócií, vztahů a důležitých rozhodnutí. Některé situácie môžu ukázat, kde už dlouhodobě chýbala istota a vnútorný klid. Vidím tu ale důležitého člověka, který vám pomůže něco si uvědomit, zrealizovat a posunout sa dál. Na spodku je eso krížové, to je nový začátek. A že bude úžasný, ukazuje naše záhorácké orákulum, kde vypadla karta hojnosť a na spodku balíčka je láska. Runy potvrdzujú od runy Hagalas, teda nemoc dobrej runy. Cez Vunio, to je štěstí a radost, až po uzdravení emócií, to je Lagus. Takže prejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Váhy, vy môžete v průběhu tohoto týdňa zažiť velice důležitý posun ve vztahoch alebo pracovných partnerstvách. To, co sa zdálo byť dlho neprúchodné, sa konečne môže začať hýbať. Niektoré situácie ale budú vyžadovať jasné hranice a otevřít tú pravdu. Ale právě díky tomu vám dojde větší stabilita. A co vám na to povedali karty a runy? Pro vás môže byť práve tento týdeň velice hluboký a transformační, aj keď navenek to nemusí byť až také viditeľné. Vidím tu ženu, premýšľa, zastavila sa, aby si uvědomila, co a jak dál se životem. A právě po tento zastavení ide osudový nový začátek. Štěstí aj v materiálnej oblasti. Vidíte to esokárové na spodku balíčka? To je on, nový začátek. To říká aj naše záhorácké orákulum, že probíhá transformácia a výsledkem bude naplnění. A runy sú podobné jak pri výklade na novoluní. Po nějakém zastavení je tam runa Ingus, teda nový krajší začátek. Váhy, prejeme vám krásný týdeň a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Škorpióni, vy možno budete řešiť silné témy vztahu a pravdy. Některé vazby sa môžu prohlúbiť, iné definitívne vyjasniť. A něco, co bylo dlouho ukryté, môže konečne vyplávať na povrch.
hlavně koncem týdňa. A co vám na to říkají karty a runy? Že tento týden vám může donést důležité uvědomění a postupně vyjasnění budoucnosti. Aj keď můžete mít hlavu plnou myšlenek, velice silně se tu ukazuje změna a pozitivní posun. Naše záhorácké orákulum ukazuje, že právě včil je moc důležité věřit si a nebát se otevřít nové životné etapě. Že vás tam čeká radost. To potvrdili aj runy. Prvá runa je osudová. Za ňu jdou nádherné runy plodnosti, nových začátků a dárku z vesmíru. Takže osud bude pozitivní. Škorpionci, přejeme vám krásný týden a děkujeme vám za všechny vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Strelci, vám jde zajímavý týden nových možností a překvapivých změn. Něco se pohne rychlejší, jak jste čekali. Možno si nastavíte hranice a začnete robit věci způsobem, který vás nevyčerpává, ale naopak, který vás bude nabíjat energiou. A co vám na to říkají karty a runy? Že aj pro vás může být tento týden velice osudový a důležitý. Hodně věcí ještě nemusí být úplně jasných, ale silně se ukazuje, že se něco úplně nového začíná otevírat pod povrchem. Naše záhorácké orákulum cez kartu osud potvrduje, že některé udalosti se dějí přesně tak, jak mají. A v runách je takisto prvá runa osudová. A ukazují aj na nutnost vymezenia si tých hranic. No na konci je runa Gebo. To je dar, partnerstvo a harmónia. Teda nakonec všetko dobre dopadne. Strelci, přejeme vám krásný týden a děkujeme vám za všechny vaše komentáře, odběry a lajky. Dovidenia. Kozorožci, vy můžete v průběhu tohoto týdňa pocítit větší stabilitu a jasnost v tom, co chcete robit dál. Něco se jak zázrakem může vyjasnit a vy budete přesně vědět, co robit dál do budoucnosti a co už ne. A co nám na to povídali karty a runy? Říkají, že se to bude týkat práce a financí. Opravdu je tam pohyb, změny a postupný průlom. Věci, které se nedarily, se konečně začnou hýbat správným směrem. Důležité bude ale nepretěžovat se a dopřít si odpočinek. Naše záhorácké orákulum ten průlom úplně jasně potvrdilo. A že stagnácia končí a otevírá se cesta větší slobody a lahkosti. To říkají aj runy, že právě včil začíná důležitá cesta směrem k stabilnější budoucnosti. Kozorožci, přejeme vám krásný týden a děkujeme vám za všechny vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Vodnári, během tohoto týdně můžete zjistit, co chcete robit dál se svým životem. Můžete dokonce úplně otočit směr, kterým jste išli. Ukáže se nějaká pravda a ta vás může oslobodit. Svůj život tak můžete začat stavět na úplně jiných základoch. A co vám na to říkají karty a runy? Ty to potvrdili. Vidím tu úplně nový začátek. To esokárové hned na začátku výkladu to ukazuje. Půjde o pracovnou a finančnou oblast. Lebo hned za tým je karta nárůstu práce alebo podnikání. Možno aj nečekaný finančný zisk. Ale vidím aj karty pochybností. Možno blok kladení si prekážek samým sebě. Ale naše záhorácké orákulum vám radí, abyste byli odvážní a vykročili z toho, co vás dlouhodobo obmedzovalo. Presne takto vidia aj runy. Po období nejistoty je na konci runa Rajdo, to je cesta. Tak vykročte po ní, vodnárci. Přejeme vám krásný týden a děkujeme vám za všechny vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Ryby, vy budete mít tento týden mimoriadne silnou intuíciu a hlavně bude neskutečně presná. A některé situace či rozhovory vám ukážou, komu a čemu můžete věřit. Opravdu se na tu intuíciu můžete spolehnout. A co vám na to říkají karty a runy? Že tento týden bude o důležitém posuně dopredu a postupném opustění starých a těžkých situací. Ukazuje se otevřenější komunikácia, větší nadhled a budování lepší budoucnosti. Na spodku balíčka je úžasné esokárové. To ukazuje na nový začátek materiální oblasti.
Naše záhorácké orákulum potvrďuje pozitívny posun. Vypadla karta radosť a na spodku balíčku je cesta. A veľmi pozitívne sú aj runy. Ukazujú krásny pohyb dopredu, nové možnosti a svetlo na konci cesty. Rybičky, prejeme vám krásny týdeň a ďakujeme vám za všetky vaše odbiery, lajky a komentáre. Dovidenia.